Tato originální medaile se jménem Přemysl Janca a pamětní list potvrzující udělení ocenění Spravedlivý mezi národy budou vždy připomínat hrdinský čin valašsko-mezříčského občana Přemysla Janci. V roce 1945 ukryl ve svém domě Ericha Kulku s jeho synem Otou, kterým se podařilo uprchnout z transportu smrti. Nikdo jiný z rodiny o ukrytu občanů židovského původu nevěděl. O odvážném činu se rodina dozvěděla až desítky let později. Za své hrdinství byl Přemysl Janca v červnu letošního roku oceněn in memoriam státem Izrael. Jak náročné bylo ocenění získat, vypráví syn Petr Janca. Byla to složitá cesta, protože dostal jsem informaci z velvyslanectví, že jestli skutečně byl zachráněn nějaký židovský občan, museli dva žijící svědkové potvrdit na prohlášení podepsané notářem, že se ty věci udaly tak, jak je uvedeno. My jsme hledali napřed nějaké svědky tady v Meziříči, kteří by si pamatovali ty události, ale nikdo z nich už nebyl naživu. Kdo vám nakonec potvrdil? Tak zjistili jsme to až při jiném jednání na Sdružení židovských obcí v Praze, že syn Ericha Kulky, pan Tomáš Kulka, je docentem na Pražské univerzitě Karlově a že ten tedy je synem toho zachráněného od jeho otce a jeho bratra, který žije dosud ještě v Izraeli. Potřebné doklady s ověřenými podpisy se podařilo sehnat. 17. června 2015 převzala rodina Janzova v rezidenci izraelského velvyslanectví medaili, kterou má v Česku jen několik desítek občanů. Jsem velmi rád, že budu moct nějakým způsobem, když bude třeba, o tom pohovořit i jinde, protože si toho ocenění velice vážím. Slavnostního aktu se zúčastnil i místostarosta Valašského Meziříčí Josef Vrátník. Byl to pro mě velice obohacující a krásný zážitek. Ta atmosféra, to prostředí, v kterém to bylo, byly opravdu velice důstojné a to, že udělali tuto akci v vozovkách jenom pro pana Janzu, bylo divuhodné. Vzácná medaile, kterou převzal Petr Janza za statečnost svého otce, má vyryto poselství. Kdo zachrání jeden život, jako by zachránil celý svět.